I really messed up. Nevá, je čas se vyspat. It's times like this I really miss home. Ingrid, did you have a home before you came here? Someone who took care of you? It sounds like a yes. Maybe I could help you find them without, you know, screwing it up. Sound like a plan? Whew! May I come in? Čas na pep talk. I heard what Heimdall had to say. I'd like to hear it from you. What happened? It wasn't there. I was wrong. Well, we all make mistakes, son. Hail to the king. But freeing Garm, that was a big one. Chaos is already spilling out into the other realms. We're safe here in Asgard, but everywhere else. I think I want to go home now. Okay, if that's what you want. I meant it when I said you're not a prisoner here. It's your choice. Go, clear your mind. I know you'll be back. But before you go, I'll need the mask back. It's not that I don't trust you, you understand. It's the company you keep. Oh, and Ingrid? Please, I need to go. Loki, when you do decide you're ready to continue our work here, Hugin will be waiting for you in your old home. You screwed up. Doesn't change the fact that you're welcome here. Oh, and say hi to Mimir for me. Never thought I'd be so relieved to be back here. I fucked up. You might be waiting a while. Do píči, můj vtipný mluvící meč mi vzal Odin, potom co mi ho daroval, tomu nikdy neodpustím. Ježiši, tyhle kokoti. Tyhle nemůžeme do prdele tu chatu postavit někde jinde. Seriózně. Čeho doslova ten Odin prostě refundnul ten meč. Masku klidně ať si vezme, tak hovnu, ale on refundnul ten meč, on si ho vzal zpátky, nemůžeš si jen tak vzít něco zpátky, co daruješ. Better use the mystic gateway quick. Odin was right. Freeing Garm. How did I screw up so badly? Ještě si, že já vám můžu zamítnout všechny refundy. Okay. Guess it's time to face it. No running away this time. Almost home. It's gonna be fine. Everything's fine. Ano, zcela jistě. Teď nepřijde Kratos a nezeřeže ho jak malýho kluka. No. What the fuck? A do prdele. Do píči, ten vlk roztrhal portály a teďko ty idioti z Helu chodí aj sem. Máme problém, chat. Vlci! Woo! Dobře. OK, Freya bude uzavírat, já budu mlátit, respektive střílet. Ten pes byl Garmer, pekelný pes, ne Fenrir. Děkuju, ale doslova to Odin teď řekl v té cutscéně. Takže děkuji, že si mi recapnul scénu, která byla 2 minuty 30 sekund zpátky. Nicméně, já mám cukrovku. Ne, Alzheimera. Nejdřív sešlám ty idioty z helu. A potom tvojí prdel, synu. Jdu na to. Uchyláku zatracenej! Už je tu. Boj! Čau, ne? Překvápko, dementi. To co je za novou abilitu? Boy. Boy, use your new anger, boy. To je docela funny abilita, to jde. Bing, bing, bing. To kopí, hahaha. To je vtipná zbraň. Teřinku, já je rovnou já je budu spawnkillovat. Přímo toho portálu. Čauky. O, vy jste vlastně, vy jste ledoví idioti. Na to mám přesně zbraně. Ty pičo, co to kur... Kdo zavřel ten portál tak tvrdě, vole? Slyším hodně těžký velký kroky. Is it over? No thanks to you. Where is Atreus? Atreus has the runaway returned and brought all this with him. Hail to the king, baby. God, just hold still. I told you I'm fine. Oh, you're bleeding. Quit your blubbering. Dobré, proč máme FPS dropy vyloženě v cutscéně? Co s tím je? It's all my fault. The Hellwalkers... they're everywhere. Everywhere! That is not your fault. Yes, it is. There was a wolf in hell. He was in chains and... I set him free. I thought that if... Garm! Great bleeding fuck, lad! You freed Garm! Garm? Who freed Garm? That's madness. Surely not you, young one. If the hound of hell is loose, he'll chew through the fabric of the realms. Hellwalkers are just the beginning. What were you thinking? Aye, this is a fuck-up of not insignificant proportions. What would drive you to such mischief? Is this Loki's doing? Enough. Leave him. Atreus has made a mistake. One that we... together. Grand. Now, if you don't mind, I'd rather stay here. I've had my fill of visits to Helheim. One problem. Much drive away back to Alon. Perhaps the squirrel does. Veverka, legendary. Ratatosk appearance. Čas na zvonkohru. This is of the utmost urgency. Bomba. Gentlemen, I apologize for my brusque tone. But whatever has lately transpired in Helheim is completely unacceptable. I must insist you remedy the situation without further delay. I implore you, return to Helheim post-haste and undo whatever it is you've done. Mě doslova právě zaúkolovala veverka, chápeš to? And do try not to fuck up. Aren't you gonna, you know, reprimand me? No, I am. Relieved. You are safe. Okay. Wow. Maybe I should run away more often. Atreus. Oh. Sorry. So where the new spear comes from? Veverka je tak cool charakter, že bych jí dal ochutnat svůj žalud. Četá, nechápu, jak můžete být zároveň jako docenit dobře hru, ale zároveň vyloženě koketovat prostě se zoofílí. Regulérně se ve vás nevyznám. Veverky ovládnou svět, ty vole. Oh shit! Já si spíš myslím, že... Já si myslím spíš, že jestli jakoby Dogo arrive... Spíš myslím, že jestli nevyřešíme tady tu situaci v Helheimu, tak přijde ten moment, kdy budeme muset kolektivně zařvat. Veverky se mstí! Airbnb veverka seřvala boha války a dala mu domácí úkol. Ha! Oh shit, to bude první hot baby, first try. Podívejte se na Krata, jeho game je tak cool. Do píči! Can your new spear knock out that piece of the wall? Looks fragile enough. Čekaj, moment, už ho mám. To bylo tak jednoduchý, kámo. To není challenge. Wind powers? Cool. Wind powers? Oh yeah, mám teďko vichr. Je v mé moci. Čur pauza. Če, tak jakoby mám cukrovku, takže bych měl ty vole chcát každou chvíli, ne? Jak si počkejte. It's hard to explain. Sky finále God of War, přesně to mám v title. Takže ano. Left side, incoming. To je slabý. Na tady je z ty blbečky bude fungovat oheň mnohem líp. Přece jenom jsme v Helheimu. Dvou kozy, Goat Simulator je po víkendu, teďko myslím. Aha. Lidi slova pochopí slova jako poslední předposlední, jak myslíš, že pochopí předvečer Ragnaroku? Já vím, já jsem chtěl dát trošku artsy title, ale nedošlo mi, že se tím vlastně jakoby odkážu na večer plnej dotazů. Budou ve středu Warzone. No nevím, budou. Ty kokot. Ty nemůžu vědět, jak dlouhá je ta hra, když si ještě nehrál. On je YouTube playthrough, jenom čistě dějový linky, takže se podíváš, v jaký části seš ty, mrkneš, kolik hodin zbývá, připočteš tomu nějaký vedlejšáky, můžeš udělat odhad. Your work for Odin. You said it is hard to explain. Why? I just need you to trust me. I know I have no right to ask. Dezi, dík za chvílečko, Mulopé, dík za 26, Lambo, dík za 2 roky, Narite, dík za 3, Garil, dík za 10 měsíců, děkuji. What about you? Why do you have a new weapon? Well, you didn't want war. I do not. But it's complicated. No, se podíváš jednoduše na How Long to Beat, to je bomba, ale to ti neřekne moc jakoby, to není tak přesný, upřímně. Everyone keeps secrets. Sometimes it's the only way to protect the ones we love. And don't worry about Odin. I'm not going back there. That is good to hear. Proč nás na to furt odkazuješ? Protože vy se ptáte, jak dlouhá je celá ta hra, ne kolik zbývá do konce. Dohraj to ostrý a pak řekni, kde jsi byl. No tak taková nabídka reálně byla od PlayStationu, že jo? To je ta část, kde jsem říkal, že to nechci hrát před vydáním kvůli nějakým impression nebo kvůli recenzi. Vzal to místo toho checky, abych tady následně já měl 5000 dotazů, jak to může mít checkout dřífeka. Takže je to blbý, protože se střetne moje jako ochota si tu hru nezahrát s předstihem a nevyspoilerovat si ji předem a nepřestírat pak tady, když dojdu na first field s nezměrnou lidskou tupostí. Takže se tady vlastně zaháníme do kouta. Požehnaný čepele jsou skvělý. Teřinku, už jsem u tebe, boj! A i když žal vzal to nabídku, jak neměl zdaleka takový čísla jako ty, takže lepší díl máš furt ty. Ale ta nabídka byla na YouTube video, ne na stream. Já mám nejradši ten klasický, ty vole. Já mám nejradši ten klasický Spartan Rage stále. Co máš uzavřený, vole? Do prdele. Ooooooo, vedlejšáky, že musíš uzavřít každý portál. No jistě. Nástavec sekery, jílec léčivé harmonie. Jo, ale já mám level 6 nástavec, takže cringe. Jaká je pro tebe nejvíc otravná otázka? Kterákoliv, kterou nepředchází zvuk 49 kč donatů. Moment, vím, jsem přišel. Přestále, protože to jmenuje daně, helu. Ten quest, tu doslova i v pekle musí platit daně. To si děláš prdelné, vole. Daňaři jsou prostě v pekle a finančák taky. Proboha. Asi chci jít do nebe radši čet. Pravděpodobně rozdám všechny své peníze na charitu a nic neodkážu dětem, abych nemusel semle. Pohoda, já jsem genius. Běžím. Co kurva? Aha. Fucking hell, man. Moment, tady zbyla čestá, kudy má tam můžu? Daňový peklo, přesně. Když existují daňový ráje a je to běžně používaný termín, tak logicky musí existovat i daňový peklo. Kámo, ten vlk to jumpuje. Tak to jsem neviděl, ty vole. Jsme si jistí, že jsme ty vole v tom? V Helheimu? Já tam znám jinačí ještě reálně. Kam by víc sedělo to, co teď ten vlk dělá. Stop it! Get some help! Kurva, já se chci močit. Če, já mám nachlazený močový měchýř, OK? To potřebuji teď hned jít. Dobrý jo, ale jakoby já to potřebuji hodit trošku víc kolmo. Co je, kurva? To kopí v něm zlomí, prejk může vyvolat kolik chce. To je celá funny moveset, to mě pobavilo. Už jdu. To jsem vůbec nechtěl. Ale to je jedno. Kdo nafídil Xinza? Ty vole, já jsem hrál Xina v džungli, a.k.a. mi to staje s tím kopím logicky musí jít absolutně skvěle, ne? Co je, kurva? Moment, házím. Proč to furt nejde odevřít? Konečně. Krocení bestie. OK, to je docela dobrý. Stiskem R2 přijáš další. Nice. To můžeme, já mám 11 expu ještě k tomu. Tyhle stojí 9000 na finální upgrade. Čet, já stojím, protože jste se mnou tak vymrdali, že mě bolí prdel, OK? Chci chvilku postát. Každopádně Fink hodil 23 měsíců, Finčík hodil 2,5 tisíce korun, dokud mu každý jeden nezatleská, nevylezu nahoru. Protože tohle je top dono tady z toho streamu, baby. To je top dono hrnek materiál, let's go! Děkuju Finčíku za tuhle bombičku. Jirko, dík za 50, děkuju ti. Cukráři, ty debile, naval, laskominu. No, tohle přesvědčování stálo za hovno a přede mnou se vyloženě zhmotní tenhle ten opancéřovaný idiot. Tak dík, Atreus. Naštěstí já udělám tohle, pak to dodžnu, pak nedodžnu. Počkej. Teď mám oheň, teď ho rozflákám. Bím! Palicí po hlavě, get fucked. Naběhnu na tadyhle toho borce. Dostane trošičku ohýnku, i když to je taky jeden z těchhle z těch, co dávají silný údery. Nicméně, tenhle je menší level A. Půjčím si jeho sekáček na nádherné odříznutí trupíku. Mizíme dále. Pronásleduj Garma. Taková rychlá honika v Helheimu tady, ha? If Odin truly wishes to avoid Ragnarok, then you are in agreement. Yeah. And what's that spear for? Na co je to kopí? To ti neřeknu, synu. To kopí je special tool, který se nám bude hodit později. Nepotřebuješ znát jeho význam teď. To kopí je speciální nástroj na bohy, které si možná už potkal a jsou kurevsky otravný. Myslíš Heimdalla, otče? Jak jsi věděl, synu. Děkuju vám za celý roky, ale hlavně za dnešek, protože tyto streamy jsou jediný úsměv a rozptýlení v mém těžkém období. Děkuji vám všem, přeji vám všem hezký večer. Karlson, dík za to dono, sleduj, jak moc tě rozptýlí a rozesměje tohle. Čum. Mám svítícího Mjolnira, drží ho můj penis, zatímco já hraju. Kdo je tier 1 streamer, děvko? Oh shit, traveleři, jsem dlouho neviděl. To bylo celý. Taková slabá rána. Dobré, já ček jeho emoty jako v chatu proč. Krávo, ta sekera teď dává. Momentíček, třeba tě zbít. Hi ha hu ha hi. tohle byla celkem vyslout situace, mohu-li říci za sebe. K čemu je to kopí? Neptej se furt, OK, je to surprise tool, který se nám bude hodit později. Moment, nedostal jsem nějakou speciální novou runu? Asgardská statečnost, síla plus 12, brr. Obrana minus 4, píčo, přesně tak, to dej pryč, dej mi víc síly. Už teď jsem skoro nezastavitelná mašinérie. A jedem Renorain, Bobby Sixkiller, Bobby J.A., Nick Slaughter, Gadgetka, Monty Jack, Kulík, Bubík, Dulík, Magika Foničáry, Jessica Fletcherová, Tyolk, Angus MacGyver a nyní Kratos jsou moje obavené postavy. Jessica Fletcherová, to je kokot. Jo, a ještě Cordus, ale až po Agrolov logicky. Chat, neptejte se, co vyjmenovává. Nejhorší chyba mého života. Zmraženo, zmraženo, zmraženo. Může mít. Jsme extrémně chytrý. Je jasné, že Mjolnir se umí vznášet. Takže to, že ho drží tvůj malý kůd, nás nepřesvědčí, Vojto. Ant fat is affect. Chat, Mjolnir se vznáší jenom, když ho nad ním má někdo sílu, kdo ho může držet. Chápete? Takže i kdyby se vznášel, tak je to jenom kvůli tomu, že můj penis je stejně hodný. Je hoden a využívá svou sílu na to, aby ho znášel, chápete? Kdyby je záznam na YouTube, nebude nikdy záznam na YouTube, streamujeme na Twitchi. Teďko jsem viděl Black Panthera a potom filmu se můj rasismus posunul na jiný level. Kamo, ale uvědomuješ si, že ty ses rozhodl dát 200 kč za lístek na film, kde je 98% herců černých. Uvědomuješ si, že ty doslova jsi důvod, proč natočili dvojku, chápeš to, že jo? Ukaž toho Leviathana, co máš za sebou? Nebudu, jsem snad nějaká prostitutka. Chtěl by ukazovat věci, ty vole, a svlíkat se a oblíkat podle toho, jak si kdo zamane. Kdo říká, že ten level nešel dolů, ty zasranej rasisto? Aha, sorry, moje chyba. Já automaticky předpokládám, že všichni na internetu jsou rasisti. Ty píčo, tamhle si dám kopí. Chat, hraní videoher na ovladači je mnohem lepší ve stoje. Ty píče, až se přestěhuji do Prahy, tak si musím postavit studio tak, aby jsme měli takový ten stůl, co jezdí nahoru a dolů i s celou kamerou a světlama. A já budu dělat intra ve stoje, i na klávesnici, i na myši a budu si sedat jenom, až už budu unavený. Nebo až někdo nebude bavit. Bodnutí 1000 vojáků. Si pamatuju. Co ti je, besledu, jak ho absolutně zničí. To chci. To zrovna upgrademe, to bude dobrý. Kdo si teď kupuje nemovitosti? Lidi, co na to mají straight cash, a.k.a. dostanou slevu, protože se jinak nemovitosti neprodávají. Takže dílčet, já je teď koupím za levno. Nebojte se, já vás tam pak pustím za 50 000 měsíčně za 4 roky do nájmu, až bude další krize. Nemáte zač. Já mám to pivo. Kurva. Milado. Vyšel Ragnarok, musím být občerstven. Čím si jestli je to pivo, když ho zapřu o ten Mjolnir, že normálně mi bude tady takhle stát na pupku a já dám jeden kombat, bez toho, abych si ho celý vylil všude na koberec. Píčo, to zní jako docela dobrý challenge. Na druhou stranu si celkem vážím svého koberce a nechce se mi to utírat, protože to tady bude smrdět pivem ještě týden. Takže to neudělám. Ledaže by mě někdo motivoval, že jo? Ty krávo! Já toho vlka nechci zastavovat, on tady ta destrukce je tak lahodná, že kdybych byl Michael Bay, tak mi stojí Mjolnir. Já to okolo. Děláš ty něco zadarmo, Vojto? Jo. Probouzím se. Dobře, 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 če, dobře. Máme přes 2000 objednávek našeho skvělého merče, trika, mikiny, Ragnarok, podložky, ponožky, hrnky, které jsou stále dostupné na rilgik.cz. Takže... ten fight s pivem udělám teď hned. Je z půlky plný, jestli se to rozleje, tak vás rozflákám. Jak jsi to musel zdůvodnit zase penězi? A to není o penězích, to je o tom, že jste hodný a chcete nosit něco, co jsem já? Teda, chápeš mě? Co je moje... co je kus mě? Ty vole, mám pocit, že jestli pohnu nohou, tak mi sjede ze stehna ten Mjolnir. A automaticky mi slítne to pivo. Nebo na něj zapomenu příštího fightu. Nebo stáhnu břicho a rozleje se, nebo naopak se nadechnu moc. Já se bojím i dejchat. Jak dlouho musím držet? Shit. Udělal jsem jeden fight s pivem na Mjolniru. Tak strašně dobrý. Ojoj. Hele, já mám zase málo životů na to, že jdu na boss fight s vlkem. To si vezmu. Vem ten řetěz, s tím ho potrolíš. Vřením sekery zmrazíš konec, jo, aha. Hiahuahi. Chyť články řetězu dřív, než unikne. Jo. Kam to jdeš? To je ale bastard. Go, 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 go! Nebudeme. Jak je Kratos nasranej, že Loki použil při souboji něco, co ho mohl naučit Odin. Synu, při příštím fightu budeme používat jenom můj trénink a moje metody. Nebude mě tady takhle. Nebude mě takhle trolit nějaký skurvený všeotec. Boj. Děkuju, pane Nider, za 666. Děkuju ti moc, bratře, za pekelnou částku. Ale já nepotřebuju motivovat penězi. Já to s tím pivem udělám klidně znova. Udělám to klidně i se dvě... Ne, ok, dobře, už držím hubu, vole, já si se mám blednici další piva, ale zase takový dement nejsem. To se jako, hele jo, jsem ochotný udělat něco pro obsah, jako já nevím, nabarvit se do píči, ty vole, jako Kratos a podobné sračky. Ale zase jako moje klauniáda končí i na nějakých úrovních, speciálně 8 minut po půlnoci, potom se mi v chatu ani nedá 12 lidí smiley face! Chápeš mě? Moment, něco vidím. Be patient. Vždy je cesta, synu. Jako třeba. Mňau, tady to oběhneš. Sem hodíš moje super cool kopí. A hnedka jdu nahoru. Ty kokot. Zasraný noční můry. Vymlatě. Pojď je po ježibabě. Sněsím oči. A čím jmenodem Chen, jackpot. Přesně tak, jsem nechtěl. On jí doběhne. Ten auto aim u tohle útoku je funny. Máš ráda ohníček? Bábo. Chodím s bábou! Juj, co to je? Co sem padají tyhle modrý hovna? Ta sednula. My way, anebo highway. Kartu Vojto obecně něco uvyroznul, ani ne za týden. Běž si sežrat 800 gramů těstovin a polip mi prdel. French jich za 1,40, Night Ray jich za 66, Carlson jich za novýho. Oh, tichá mítina. Boing. Boing. Tím musím skočit přímo na ten řetězák. Toho bolí, počkej, toho bolí a myslím, že ho chytáme. Garm boss fight. Na to se jdu posadit. Vteřinku, potřebuju si vyndat své velké kladivo. Let's go! Oh shit, mi dal ránu hned. Co? Co? Ty vole, ten má životů. Kvíječek, tohle to mě může odhodit, mě to nemá. Tohle to je horší. Králo, ten extra damage, počkej, to jsou HPčky. Au, to se nevyplatilo. Sorry, musím tě rozpálit čumák, bratře. Ty píčo, to je obrovský řetěz. Počkej. Moment, do toho řetězu. Kurva, já ho potřebuji zmrazit a pak ho grabnou, já zapomněl. Mb, chat, mb. Jo, počkej. Proč to? Dobrý, mám to. Hehehe. Ty krávo. Teď mu najeb. Ohnivý čepele. Ajajajajajaj, krejse si. Ty to teď chápeš, proč ho zavřeli? Neuvěřitelný. Já vůbec nevidím ukazatele. A vidím HPčka, to je dobré. Ty pičo! Snifík! Dobré, pojď dolů. Já jsem idiot. Do hajzlu, synu. Potřebuju spruhu. Jo! Ten inzulín mi dal. Do píče, teď jsem vstával. Moment, tady někde byly HPčka. Vteřinku. Díkec. Vyloženě 0 damage. Už hoří, to je dobrý. Co to bude tentokrát, he? Vedle, ještě jednou. Znova vedle, bohužel. Shooter! Vedle. Tak co je, pojď. Tak pojď. To je ončo, teď já. Hahaha. Pojď k tačkovi. Co pak je Fido, problémek? Ty krávu, jakou mu poslal. Kam jdeš? Hezký, netrefil ses ani jednou, co teď? Ty krávo, slušná vlna. Dobrý. Sleduj tohle. Vedle. Vedle. Teď. Udělej. Tohle ne! Fido, kurva! hajzlu. Ty vole, vidím krystal léčící, potřebuji se k němu dostat, čest. Ale ten tam teď bude skákat zrovna, ne? Fakt, prdele. Dobrý, žiju. Vedle. OK, musím to dát s jedním HP. Ta sedla. Já jsem idiot, já myslím, že to... Kurva, to byla druhá červená, myslím, že bude dělat jenom jeden, už jsem si switchoval na sekeru, abych ji mohl zmrazit a pojebat ho. Ale dobrý fight, skoro tam bylo, no. Mistakes were made. Chybička se vloudila. Vyjdu, bratře. Nekousej. Je to neslušné. Kterou mu dáš větší damage? Však jsme v Helheimu, tady na všechno budou lepší ty. Tady na všechno budou lepší, lepší oheň než led, když on sám používá hlavně ledové útoky. Garm! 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 Sviňáku, ty svi... Mám tě. Pojď si, pojď. Pojď si, dělej, pojď, já tě můžu chytit, Come at me, boy. Co to jako je? Máš bojovat, ne? Sleduj, se jenom proběhnu a nemusím ani rolovat. Ňouma. Zaseklo se ti to? To je smůla, to je totiž poslední. Co se stalo? Didn't have to end that way. It's my fault he got loose. That he's dead. Sometimes there is no other way. I know. Tak. No, aspoň neuteče. Ten problém s tím, že by tady teďko ohrožoval další reál, my máme vyřešený. Teď, když otec a syn jsou dohromady, je podle mě čas začít řešit toho Heimdalla a Odina. A Ragnarok jako takovej. Ivey, dík za 4, Frenchy, dík za 41 měsíců, Snyder, dík za 666, Limetko, díkuji ti za 2 roky, Rýsa, Berina, děkuji. Atreus. I know. Close my heart to it. Another locked door. Štít přívalu. Ty krávo, to je šíl jako svině. Proč ne? Můžeme ho zkusit. Spartská zuřivost. Jo, ten hněv je cool, ale já chci klasický vztek, protože ho mám na 3. Co, další zamčený dveře? Já to vyřeším, jsem genius. No to je ale píčovina. Moc. Yes, sigil arrows don't work on that. Do you have an idea? Mom. Maybe we can use my sigils to carry the frost to the gear. While you are gone, I sought the noise. Vyhledal jsem Norny. Neplýs s normama. Asgard. Heimdall? Norns? I thought you didn't believe in that. Oh shit, jenom 2 části. Do prdele? Co zase? Okay, to není fair. Ty vole, je to Helheim, no, jako ta šance, že se tady vrátí. Je tady něco opravdu pořádně mrtvý, respektive jde tady něco zabít. Haha, těsně vedle, bratře. Tak ho zbij. Kopí do nohy. Dobře. To byla rána. Ty bylo, on má náramky na končetinách, jak kdyby to byl nějaký boss z Dark Souls 3. Jak kdyby to byl Volnir. Jsou nátlapky. To mě nenápadlo toto slovo. Máš pravdu. Říkám Volnir, boss Dark Souls 3, ne volný vid, idioti. Chat, chat. Tenhle pes je teďko volný, ale není to moje chyba, za to může můj syn. Where is he? Prdele. Proč s ním bojujeme znova? Já s ním nebojuju znova, on bojuje se mnou znova. Já o tohle nestojím. Čet, já to trefím. Každou chvíli. Jo, vidím. Někoho mám asi trefit, ale... Tady on čo. Boom! Tohle kopí je cray cray. Pojď si. Tak, teďko leží. Ne, na dlouho, kurva. Neudrží pozornost ani chvilku. Jsem ale idiot. To je on, čo? Teď je stundutej, to je moje příležitost. Počkej, že jsem vyzkoušel tohle. Tak to bylo slabý. Co to kurva je? To není fair, chat. Nemá duši, která by šla zabít. Tak mu dej duši, všechno nosíš koule. Já tě osevcujem dolů. Jak zabiješ to, co nemá život? To je epizoda South Parku, ten blok je prostě vovkař. To není final boss. Proč by final boss tyhle byl nějaký random vlk, když je tu Thor a Odin? Je stundutej, kluku, běž dělat svoji práci. Huiii, tu slidování přes řetězy, to je přesně jak původní God of Wars. What happened? We gotta find him. Come on. Co se stalo? Dal do něj soulu. Protože když ho nemůžeme zabít, protože nemá duši, tak mu dej nějakou giant duši. Giant to možná odsere, ale my budeme mít aspoň vyřešenýho. Tohohle vlka. Díky Viper za 33, jdeme jako jich za 2 roky rýsabu. What did you do? At the house. Spell you saw me do in Fenrir died. I didn't know it then. But I accidentally put his soul into my knife. Souls are powerful, so I thought maybe Fenrir's could change its nature. Yeah. To je pravda, ta duše hnedka za začátku hry se přesunula do té kudly, to říkal vlastně. To říkal Angerboda, mu to řekla. Dohraj to dneska, zítra udělej vedlejšáky. Dobře, a to je jakoby, proč je otazník na konci té věty? Ty mi to přikazuješ, ale zároveň se ptáš. Já nabízím jináčí alternativu. Dohraju to přesně tak, jak chci já. Co ty na to? Okay. Sorry I hurt you. It's over now. I promise. Fen? Are you? On vypadá jak Falco v ksichtě teď. We did it. How is this possible? It's giant magic. I've been learning things. In Asgard. This has nothing to do with that. More secrets? No. A promise. One that someone's trusting me to keep. Like you kept your promise to Mom? See what I can do when you trust me? Oh. Kámo, o cože teď skočí a rozmrdá znova tu chatu, kterou už rozjebal Baldur, Thor i všichni ostatní, co tam byli. To Kratos moc nedomyslel. Doslova největší abuse, ty vole, týhle severský God of War trilogie, teda série, dostala ta Thorova chata, teda Kratova chata, tady prostě nikdo jiný. Tak. To byl dobrý boss fight a aspoň ty vole, nějaký payoff té linky toho, že umřel hnedka na začátku Fenrir. Teď koho máš většího a lepšího. To je sweet. Kratos podle mě staví ty vole tu chatu, nebo rekonstruuje častějš, než Melichar. Než Melichar svoje noclehy v Green Hellu. Grab, dík za 2 měsíce, děkuju ti. Viper, dík za 33, Limetko, dík za 2 roky, Ivey, dík za 4 měsíce, Vrenči, dík za 41, Nider, dík za 666, děkuju ti. Všechno v pohodě, bavíte se, jo, OK, všechno, dobré, progres, jo, sweet, všechno. Kvalitní víkendový pokec, chilíček, všechno, máte snacks, máte pivson, všechno dobré. OK, dobře, tak jo, hele, máme 12:30, jdu hrát dál, máme před sebou ještě dlouhou cestu, takže vy pojďte si v klidu spamovat své emoty, budete funny, já si dopiju pivo a budu hrát videohru. Deal? OK. Let's go. Tak si říkám, tyjo, že tady na mě určitě číhá někde nějaký vedlejšáček. To by byla škoda se na něj nepodívat. Jáj, to musím hodit to. Kratos má VIP členství v Hornbachu. Kratos si doslova Vojta Kotek, ty vole, z té reklamy, co vždycky něco rozmrdá a pak ty vole jde, aby si koupil věci. V Bauhausu. Aby to opravil. Do píči! To není možný, ty vole, já vždycky narazím na ten vedlejčák úplně omylem. My guess is so awesome. 9 světů v rozkvětu. To sbíráš jenom kytky, ne? Jak v Plague Tailu. V Plague Tailu to je v pohodě. Tady? To je extrémně gay. Odcházíme. Synu! Jsem jako vémol a nedovolím ti být homosexuál. Odcházíme. Co to zase je? Pardon. Ale ne. OK, tohle zvládnu. Jdi do prdele. Great, it's open. Maybe we can use the sigils to freeze the gear up there. Čes, to je jednoduchý, sledujte. Ty jsi ale smart ass. Father, if you can't trust the fates, why do you care what they say? When it comes to your life. I can take no chances. Ano. Tento runový text je napsán v runách. Dobrý, a proč jsem nevylezl tudy má? Kde je Mimir? Mimir už nechtěl do Helheimu. Ta hra vždycky musí vybalancovat to, že musíš mít to vždycky jenom jednoho kompaniona. I když teda jako Mimir může být zrovna v kombinaci s klukem, ale tady zrovna řekl, že tohle nefíluje. Slyším toho, slyším Havrana. Gáčo, ale tohle. Čet, já si myslím, že tohle nesestřelím sekerou. Víš? Ale určitě pro mě má vedlejšák. Jo! Says there's 6 stairs to close and not to expect thanks. They shouldn't have been open in the first place. She is not wrong. Takže hraje Svelga. Pro hratu hraje Svelg. Ještě musíme najít ty další trhliny, které se nám tady otevřely, jakožto vedlejšák. Ten se na vrantě zanese do Firelink Shrineu. No dobře, ale Kratos se neumí prostě stočit do pozice vajíčka. Což je kritická nevýhoda v našem plánu. Odcházíme, synu. What's wrong? I have been falling back into my old ways. Angry, distrustful. We failed in the king, baby. Now and before. I chased you away. Without you, I got reckless, overconfident, made stupid mistakes. I don't know why I thought I could do this alone. You were right. No. On our journey together, you have grown into a warrior worthy of your namesake. I was the one who was not ready. You don't have to be who you were just because I'm not there. Let's make a promise. I'll listen for your voice in my head when you're not there, to guide me. And you do the same. All right? I need to know you'll be okay without me. Atreus. I am sorry. Don't be sorry, Father. Be better. Let's go home. You dare to use my own spells against me, Potter? Doslova, kámo, Atreus si syslil tenhle ten comeback 4,5 roku, chápeš to? Chápeš to, že jeho syn si vyloženě prostě syslil tento slovní stěr 4,5 roku. To je jako, tomu já fakt říkám sebekontrola. To je takový to klasický, že ty vole, někdo tě úplně rozmrdá, ty vole, někde na party slovně, nebo ve škole. A tebe napadne perfektní comeback, až když jsi doma a jdeš do své postele. A teď tě to sere celou noc a nemůžeš usnout. Protože si nemůžeš dočkat, až to druhý den řekneš, ale to už to nebude fungovat. Ty vole, mám 17 000 expo a 10 000 expo za Atrea. Ty jsou šestkový věci na házení, jo. Třeba najít nějaký upgrade. Zabodní kopí do nepřítele. Chat, já bych zabodl své kopí do vás nejraději. Dnes to točení ani nepoužívám. Well, actually. Okay, tady mám všechno, takže budu upgradeovat ty. Tak, Atreus, co máme dobrého? Atrevo kombo zblízká šanci provést silnější útok. Další pasivka, ještě jedna pasivka. To se... O, další runový šíp za 5000, mrda. OK, če, 400 expo máme vymaxovanýho Atrea, co se týče jeho dovedností. Když ho máš jako sidekicka. Petný Mike, dík za tu objednávku Merčose, Adame, dík za objednávku Hrnkoše. Anubisi, dík za 2, Vali, dík za 11, Dodo Kuchař, dík za novýho Sava, Kikoš, dík za Prima, Grape, dík za 2, Viper, dík za 33. No. First, no. Retrieve Mimir. Then you can tell us what you learned in Asgard. Já to ochladím. After that. You really do think of him as a brother. Not about Freya. Looks like she moved in while I was away. Once she turned her hatred back to Odin, she recognized her interests were aligned. Huh. I tried convincing her of that, but... When was that? Oh. Before I started telling you where I was. I see. Hey, she didn't kill me. I said nothing. Mimiho XD, typický dog shit český překlad. Jako myslíš absolutně perfektní, vyhranej, extrémně pestrej český překlad 40-hodinové hry, kde tady jsou slova, které jsem já ve svém slovníku už mega dlouho nepoužíval a je to všechno docela dost vtipně a přesně přeložený. A actually se mu takhle, dá skloňovat. Cool. Víš, jakoby, že automaticky potom všichni vědějí, že ty jsi taková ta ubrečená rádoby, nesnáším všechny Čechy a v zahraničí by to bylo ale lepší, ale nikdy se neodstěhuju, mrtka nevlastenecká, která odmítá, že za stejnou cenu jako další AAA hry tady má perfektní překlad, že jo? Tak, kde jsme to byli? To jsem přesně já. Aspoň to ví. You're back. How did it go? We should travel us no further. Well, that's our bloody relief. So you put down old Garm, did you? Yeah, sort of. Atreus, your decision to go to Asgard after all he's put us through. I'll never understand it. But I hope you at least came back with something we can use. I hope so too. Come on. Let me show you what Odin's up to. Here's what he cares about most. More than Ragnarok or anything is this mask. Anyone recognize it? That thing? Ugh, it's a dead end. He's been faffing around with that since before I knew him. To be honest, I thought the giants were just having a laugh with that one. Okay, fine. No. You're wrong, Mimir. This mask is no fraud. The giants didn't make it, and only a few of them ever glimpsed it in their visions. They never knew its origin, but some believed it was a way to gaze into the secrets of creation itself. Is it an oracle? Much, much more. Imagine becoming one with a source of infinite knowledge. This is why Odin tortured me. So what do you think? Know it? No. It's one obsession he never saw fit to share with me. But I'll tell you this. Even when Odin speaks the truth, his purpose is false. Either way, it's a mistake to let it distract us. Is Heimdall our focus or not? We will rewrite our fate another way. Then I'm going back to Vanaheim. If we're not taking the fight to Odin, I should help my brother stand against him. We will join her when we can. Father, I'm gonna study my notes on the mask, see if I can think of a plan. But if you want to go anywhere, I'm with you. Já si myslím, že definitivně nejdeme na vedlejšáček, že jo, ale... I'm really sorry about the way I left. You know I've never hurt any of you on purpose. Mimi je normální český překlad, přeložili to lidi, kteří celý život obětovali skandinávským studiím. No, nejvtipnější je, že tenhle člověk, kdyby hrál videohru jako Far Cry 6, kde ta čeština není, ačkoliv v předchozích dílech byla, tak tady na ten stream nebude, bo nebude vědět, co se v té hře děje. Tak. Už nejdeme spát, já už nechci mít ty, já nechci mít sny. Bude se mi jinak zdát zase o mé ženě. K dispozici je vylepšení pro sekeru Leviathan. Kurva! Proč to neřek hned? Však psali pravopisné chyby. To určitě není pravda. Čet, určitě někdo, kdo napíše, co je spíš mi řekni, co je dobře v této hře přeloží, než špatně. Zcela jistě nenajdu jedinou pravopisnou chybu v jeho projevu, když tak moc miluje český jazyk. No, jako víš co, ty vole, těžko se divit, že ty ve více, že míň a míň her má prostě český překlad. Protože Češi mají takovou šíleně jakoby zajímavou vlastnost a sice, pokud to není perfektní, se z toho poserou a ta vděčnost tam jako není. Jenže potom teda vlastně jako produkujou hovno z toho svého domácího produktu a místo toho se spokojí se vším ze zahraničí a s horší kvalitou a nechají se vlastně jako omrdávat jenom proto, aby náhodou nějaký další Čech neřekl, že tohle je trapná česká snaha. Takový, nevím no, kam se to vytratilo? Národní hrdost na krásný jazyk a velice kvalitní překlad u téhle hry. Now that is an axe. Slyšel jsi o Outlast multiplayer? Wow, do Outlastu hodlají dát mulťák? Tak to ne. Kecáš. OK, já se nemůžu upgradenout. No, jsou nějaký srandy. Rukojeť naladěných živlů. Dáváte něco sílu? Stává runový útoky minus, ale to životy a obranu. Chat, neslyšel jsem. Neslyšel jsem o Outlastu, povězte mi víc. Se upgradenu tohle. Zrovna to vylepším. Tohle je krásný. Tohle je krásný. a dítě. Velký chlap, velký pán, velké APC, víc platit. Kurva, nemám žádný asgardský píčoviny ani upgrade. Počkej, počkej. Na tom překledu dělal můj dlouholetý kámoš, by the way. Tak mu vyřiď, že to je 100% trouba. Bo někdo v chatu řekl, že by to přeložil líp a zadarmo. A ještě by to stihl předtím, než ta hra vyjde. 1v1, on prakticky může překládat v ambasádě. Český. Klidně i v Egyptě, má to v píči. Shadow Knight, dík za novýho, děkuju. Bum, Mimir, Atreus, banda je opět spolu. The boys are getting back together. Co budu hrát po Ragnaroku? V úterý vychází Pentiment, ve středu Warzone 2 a ve čtvrtek pravděpodobně budu moct hrát Dark Pictures Anthology Devil in Me. Následně Goat Simulator 3, na konci měsíce dá Warhammer 40k Dark Tide a Need for Speed a Callisto Protocol, High on Life a myslím všechno do konce roku. Nejsem si jistý. Ještě Evil West 22. Spider-Man Miles Morales na PC? Proč? Máš plánovat nějaký normální hry? Definuj. Já mám přečtenou prozaickou i poetickou eddu, včetně spousty sák, který překládají jistý Heger a Kadečková, dva největší český nordisti, a vždycky mě rozseká nějaký zoomer, který si myslí, že sežral Šalamounovo hovno. V pohodě, hele, vždycky si je představ, že jsou v píči. Jejich vyhlídky na vlastní bydlení jsou v prdeli, jeho vyhlídky na trhu práce jsou v prdeli s tím přístupem, jeho rodiče ho nenávidějí. No a to ti zlepší den a můžeš jít hnedka na další vedlejší quest nebo hlavní. A nebo to můžeš vzít obrácenou psychikou a říct si: hele, důvod, proč ho to tak sere, je, protože ho prostě nemá nikdo rád a je strašně v prdeli a není si sebevědomý ve kramflecích. Potřeba by jenom trošku lásky, kterou ty máš. Jsi vyrovnaný, spokojený člověk. A jenom bys mu přál, aby on našel stejný balanc jako ty. Tavící kotel. Jo, prdele, vole, proč mi to furt ukazuje, že tady můžu cestovat, ale není tady žádný portál, kde bych mohl začít dělat ty questy. Jsem tak nahněvaný. Odinovi oči. Já přemýšlím, jestli nechceme na tu vedlejší... No, ne, dělám si prdel. Jdeme do Vanaheimu, tam jsme dlouho nebyli. Freyův tábor. Great. You gonna check in on Freya? Yes. Glad I get to come this time. Můžeme aspoň zjistit, jak na tom je ten bílej a černý elf. I still don't know how you got Frey to stop trying to kill you. We traveled to her village to break Odin's spell. Once freed, she accepted that I was not her enemy. You also missed a highly entertaining moment where Brock was lifted ass over face in Freya's camp. You met Freyr? What's he like? Different from his sister. Lacks her conviction. True. But he's a bit quicker to forgive. And an ineffective leader. But his heart's in the right place. You'll like him, lad. Ano, ano, ano. Určitě.